Ahoj, zdravíme vás u dnešního vlogu. Pozdrav. A dneska je pátek, to znamená poslední den školy před víkendem. Ale ještě vám uznám, že příští týden rozhodně nebudeme aktivní, protože jedeme obě na školu v přírodě. Že jo, Áďo? Jo. Tak a dneska vás vezmu na vlastně zkoušky, protože vy víte někteří, že v Letňanech v Praze jsou teď Rammstein a já se vezmu na zkoušky, protože já tam jedu. Nejdu na koncert, jdu se podívat na zkoušky a svým způsobem to je koncert a doufejme, že pořídíme i nějakou fotku. Takže čauko, teď jsem se vrátila ze školy a no, ještě nevrátila vlastně doma, jsem sotva ve Vejtahu, jinak mám nový kraťasy, což jste teď neviděli, ale mám nový kraťasy prostě a nový tričko a teď mi začíná krásný víkend a potom jedeme do školy v přírodě, takže týden nebudeme aktivní, což už jsem říkala teda na začátku, nevím, jestli mi bylo rozumět, protože to bylo tak jako narychlo a teď jedu se dívat na to, jak zkouší Rammstein. A já vás vezmu sebou, pokud vás to zajímá. Tak jo, čau. Takže, teď jsem dorazila domů. Oběd si teda teď ještě nedám, dám si ho až za chvíličku. A mezi tím si vezmu něco jiného. A jenom vám ukážu tričko, co si vezmu na ty Rammstein, protože až se naobědvám, tak si vlastně připravím batoh. To bude trvat tak cca 5-10 minut. Převleču se do trika Rammstein, vezmu si prostě pití a batužek, nějakou miknu a do batohu si dám ještě bundu, kdyby náhodou pak večer byla zima, protože se vrátím třeba až o, nevím, nemůžu to odhadovat, třeba o 11:30 večer, takže asi tak. A pokud nemáte rádi Rammstein nebo tyhle ty metalové kapely, tak se ani na toho video nedívejte, protože převážně tohle video bude jenom o tom. A ještě o té cestě, takže pokud chcete, jak se dívejte na cestu, ale na Rammstein nemusíte, jestli nechcete. Ale já budu i doufat třeba, že se tam s někým vyfotím. Jako myslím z těch členů. Třeba s kytaristou nebo tak. By bylo fajn. Tak já se jdu převlíct. A půjdu něco dát. Tak a teď bych od vás potřebovala trošku pomoc. Mám dvě trička. A jelikož se mi obě strašně vydají loď. A tady je vlastně i nápis Rammstein. A tady je další tričko s nápisem Rammstein. A přemýšlím, jaký si mám vzít. Protože on to stejně asi pod mikinou nebude vidět. Ale kdyby tam teď bylo třeba teplo, tak si sundám třeba mikinou nebo rozepnu, že jo? Tak jaký si mám vzít? Prostě potřebuji poradit, jinak to nedám. Takže si to teď vyskrínu a dám to na Instagram a poradíte mi vlastně ve storyčku. OK, tak zatím. Takže teď jsem dala hlasování na Instagramu, jaký tričko si mám vzít. Ještě nikdo nehlasoval, jen já jsem tam musela něco odkliknout, nějaký prostě random hlas, abych se mohla koukat na vaše hlasy. Takže určitě hlasujte, i když vy už toho video vlastně vidíte, ještě je odhlasováno, ale to nevadí. Zatím jsem si asi vzala to modré, protože jsem nějaký potřebovala prostě vzít na sebe, ať tady neběhám v tričku, který bych si stejně za chvilku musela převlíkat. Nebo noha. Tak jsem si prostě oblíkla toto modré, to je s lodí, to je ten nápis. A pak tam je ještě to oranžové, které jsem vám už taky ukazovala. A tak si udělejte zatím v hlavě vy favorita, kterého byste chtěli, abych na sobě nosila celý koncert. No koncert zkoušky, je to svým způsobem koncert, takže budu říkat koncert. Takže si berte vy favorita, kterého chcete, abych měla na sobě celý koncert. Je to na vás. Paní říkala, že otevřeno není v to dole. Takže můžu přijít.
Dámy a pánové, pro vaše ničím nerušené potěšení vás kapela žádá, abyste své mobilní telefony... Thank you.
Der Mann, ihr schafft das, ist geil.
Aus der Jugend
Thank you.
jsem na to zase zapomněla. Zwei Pfund Silikon sind fein.